Dámy a pánové, naším dalším hostem je Leny. Leny je mladá, velmi talentovaná česká zpěvačka, ale studující v současné době v Londýně. Mm-hmm. Nechce, aby se říkalo nic jiného než Leny. Tak je mi to jedno v podstatě. No. Jako je to vybraný jako umělecký jméno. Ne, ale myslím si ten kontext toho, že taky maminka zpívá. Jo. No, to jako to je fakt, že když říkají lidi Leny Filipová, tak jako není to úplně... No, nelíbí se vám to? No, moc ne. A vy jste jí tak podobná, že ono to nemusíte říkat asi. Nebo stačí říct Leny F a ono jim to dojde. Tak pěkný. No a prosím vás, vy teď studujete v Londýně? No. To je zajímavý. No. A vy jste jí tady studovala česko-anglický gymnázium, že? Jo, střední jsem studovala a teďka vlastně vysokou v Londýně. V Londýně. Ale vy jste na to česko-anglický šla z normální české školy, nebo tu jste taky dělala? Česko-anglickou. No, já jsem to měla hrozně míchaný. Máma mě dala na anglickou školku. Na anglickou školku? Školku, už od 3. Jo. A vlastně od 6 jsem chodila na anglickou školu, asi do 11 nebo do 12, pak na českou. Aha, jako na zkoušku? Pak, no, jako na zkoušku, no. Co jste tomu říkala? No, byl to hrozný šok pro mě. Jo. No, hrozný. Jako já jsem vůbec nebyla zvyklá na to, že se třeba známkuje číslama, jo, že jo. Je to jako od jedničky do pětky. Já jsem třeba dostala 4 z matiky, protože jsem úplně blbá na matiku. Dostala jsem 4 a já jsem jako říkala, dobrý, fajn, 4. A jako ty spolužáci, že to je hrozný, jako máš 4. No, to je hrozná známka, jo. A já jsem to vůbec nechápala, protože jako... Jste byla zvyklá na to ABCD? Ne, na slovní. No, jakože Lence moc nejde, jako matika, prostě jako... No, to my jsme brutální v tomhle. 4. Čtyřka, konec, propastí. No. Takže to bylo docela šok. A zvykla jste si na to, tak vy jste tam nebyla tak dlouho, ne? Já už nevím. No, do střední jsem tam byla potom. No, takže jako... No, ale tak je dobrý, že jste poznala i českou školu, jo, a teď jste zase zpátky. No, to jsem ráda. Na česko-anglický a teďko na anglický. A prosím vás, v Londýně, tak to není tak jednoduchý, že? Nebo líbí se vám tam? To je moc. To trošku nápor, když tam člověk přijde, ne? Ne, no, jako já jsem tohle vždycky si přála. Já jsem o tom sněla jako už jako malá, no, že půjdu do ciziny a rodiče... Prosím vás, dneska hrozně mladých lidí sní o tom, že půjdu odsud. Zajímavý, no. Že jo? Čím to je? Asi nějaký něco je tady odpuzuje, no. Jo. Nevím. A tam přitahuje, nevím, je to nějaký... Nedělejte jako... takhle, já mu říkám mladý. No. Co to tak může být, co to tak odpuzuje? Já nevím, třeba u mě to bylo jako myšlení, vůbec inspirace. Já když jsem přijela do Londýna, tak jsem tam byla třeba 2 měsíce a přišlo mi to, jak kdyby se mi otevřela hlava takhle úplně. Fakt, jako inspirace, ty lidi, co tam potkáváte, jako... A neměla jste tady smůlu na potkávání? Nevím, asi ne, jako to je prostě jenom... A třeba jsem to jenom já, třeba jsem to jako... No nejste, to já vím víc takových případů, no. Taky, no. No, tak mě to právě zajímá, co to tak může být, no takže se vám odevře tak hlava, to chápu, tak Londýn je velké město, velkolepý, že jo? No, ale útulný to tam zase je. Útulný? No, jako ačkoliv je to velkoměsto, tak mě to prostě... No a tak Praha je ještě útulnější. On kejve hrozně, on je primátor pražský, jo? Já vím, my jste se viděli v zákulisí. Kdyby byl londýnský, já by jaký kejval. No vy dokonce říkáte, že když zpíváte v angličtině, že právě máte trošku níž ten hlas posazený. Asi jo. No ne, to je strašně zajímavý, jaký máte hlas, když zpíváte. Tak když mluvíte, tak máte takový normální. To člověk je až překvapený, když pak začnete zpívat. Čili hrozí, že kdybyste zpívala česky, že byste zpívala úplně jinak? Asi jo, já zpívám mámě druhý hlasy taky. Aha. No, takže to je takové... A tenhle ten hlas, jak se vám to tak posune, což je to pěkný, jak se to stane, nebo co? Nevím, já to nedokážu vysvětlit. No to, nevím, no. Je prostě nějak...
No, zjistila jste to taky sama, nebo slyšíte to taky? No, slyším to, no, ale jako... A tak zkuste říkat něco anglicky, jestli se vám neposune i při hovoru. So I... Ne, to se nehnulo. To se vůbec nehnulo. Ale možná bychom našli nějakou řeč, při který by to i při řeči se tak posunulo. No, třeba. A vy máte při tom zpívání takový jako... Tam... Je to takový rajcovný, že jo? No, pravdu, no, jo. No, pěkný. Jo. No, ale máte pravdu, já když jsem nahrávala EPčko svoje první v... EPčko nezní česky dobře. Za Prahou Milan Cimfe, výborný zvukař, mi to vlastně dělal, zvučil, produkoval a on říkal, hele, já ti musím říct, že mám kamarádku takovou a ta vždycky, když jako slyší tvůj hlas, tak říká, Milane, mě vždycky jako ťukne v... Nemůžu říct v čem, že? Tak to mi přišlo jako hrozně zajímavý. Já se nemůžu pomoct, já se omlouvám, že jsem to takhle řekla, jo, tady na rovno, ale... Ale mě se přišlo tady s primátorem zpamatujeme a poprosím. Já to myslel takový hudební terminologii, když se říká rajcovní, jo. Já myslela rajcovní, jakože jo. Celkově rajcovní jste myslel. Ne, tak to bych si nedovolil. Ne. Ale když už jsme do toho zahučeli, no tak co s tím? No, ale zajímavé, že to říkala ženská, že jo? No. A v Anglii taky už vám to někdo řekl? Ne, to ještě nikdo. Oni jsou chladnější. No a vy tam budete jak dlouho studovat? 3 roky. A zpíváte taky tam? V Londýně jako nějaký koncerty? Ne, koncerty ještě ne, ale já furt jako se ostýchám, tak jako už jsem chtěla jít na ulici dokonce zpívat i. Jakože je to dobré, to není žádný jako nic blbýho, že? No, když jdete jako no. To, ale tady potřebujete... Tady to teda nejde, protože oni každýho považují za žebráka, ale v Londýně to jde. Jo, a potřebujete licenci, ale na to, no. Taky jo. Ale v Londýně taky tam je výběr, kde si zahrát na ulici, že jo? Na ulici, myslím, jenom licenci potřebujete, a když v metru chcete hrát, tak jako jsou výběrový řízení. Kdo tam smí hrát, no. Fakt, co dělají, ne? No a vy chodíte do školy, kde i bydlíte na koleji? Jo. Jo? Je to pro vás něčím jiný, takový bydlení v Anglii? No, tak ta kolej vypadá trošku jinak, než třeba tady kolej, já nevím, Hvězda, jestli víte, jak vypadá Hvězda tady. Kterou myslíte, na Bílý hoře? No. Já vím, kde je Hvězda, kde tam je kolej, to nevím, jo, ale... No, tak to je to taková polorozpadající se, tak to je jako ta familie... Polorozpadající se kolej. To patří státu. Jo, no, ale to u Hvězdy je to na Bílý hoře. Praha je krásná. No. A tahle vypadá jak? Ta v Anglii? No. Jako, že se v ní dá žít, no. Jo, já vždycky jezdím kolem té Hvězdy a jako každým rokem je to horší, no. Tak nevím. To tak budeme splácet do roku 2018. Takže tady se to bude zhoršovat do roku 2018, no. To zaplatíme dluhy, pak zameteme, uklidíme a půjdeme. No, ale čili vy si myslíte, že spíš budete možná žít tam asi a zpívat, to se uvidí. Nevím ještě úplně, no. A teď budete mít koncerty tady? Teďka v létě budu tady, jo. Skoro celý léto, ale natáčím teďka desku novou, která by měla být na konci roku, nebo na podzim, a ta se bude točit v Londýně, takže budou nějaký přejížděčky, no. Budou přejíždečky? Přejíždečky. A jak to přejíždíte? No, letadlem přejíždíte. Letadlem, no. Takže přelítávačky. Takže přelítávačky. Tak to kousek, to je rychlejší než do Brna. Jo, no právě, no. Po ty její dálnici, že? Já vím, že to je státu, ale... Náhodou do Brna. Do Brna je to metrem na Florence, jednu zastávku autobusem. No, posloucháte hudbu nějakou? A Lenny už jste slyšel? Ne. Tak si dáme Lenny. Jo? Ukažte mu to.
Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I'm feeling so small. It was over my head, and know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I will swallow my pride. You're the one that I love, and I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Say something. Zase ten hlas šel dolů. Jo. Bylo tam ten takový to chřapláníčko. No. Moc dobrý. Děkuju. Nemyslím, jako jste vyprávěla. Dámy a pánové.